Guys, dneska to bude 50 faktů na film Sám doma 1. To se na to můžeme jít rovnou vrhnout. Joe Pesci, který stvárnil Harryho, schválně nekomunikoval s Macaulayem Culkinem během natáčení, aby ho zastrašil. Daniel Stern, který stvárnil Marva, souhlasil s natáčením scén s tarantulí na obliči pouze pod podmínkou, že to bude pouze jeden take. Joe Pesci si během natáčení jednou omylem ukousl kousek prstu Macaulaya Culkina při jedné ze scén. Macaulay Culkin během natáčení nosil chrániče hlavy v některých kaskaderských scénách. Chris Columbus, což byl režisér, původně chtěl roli Kevina nabídnout herci Macaulayovým staršímu bratrovi Killianu Culkinovi. John Candy natočil všechny své scény za pouhý jeden den. Bylo to 23 hodin nepřetržité práce. Joe Pesci měl potíže si zvyknout na nezastrašující a komediální roli po hraní tvrdých postav ve filmech jako mafiáni. Když Kevin ztratí kartáček na zuby v obchodě, je vidět, že má ve skutečnosti stále kartáček v ruce v dalším záběru. Joe Pesci často používal nadávky během natáčení, takže jeho nadávky byly později přeměněny na nevinné faky. Angels with 50 Souls je fiktivní film vytvoření speciálně pro Sám doma. Pesci a Stern se snažili během natáčení zůstat v charakteru i mimo kamery, aby udrželi atmosféru. Kevin Standing Screen byla natočena před skutečným domem, ale dolní část schodů vedla do nahrávacího studia. Hvězdný režisér Steven Spielberg byl spojen s projektem, když byl John Hughes přiveden k napsání scénáře. Buzzova přítelkyně byla ve skutečnosti hraná chlapcem oblečeným jako dívka, protože režisér nechtěl být krutý k skutečné dívce. Tarzan Scream byl přidán do filmu, protože skutečný křik Macaulaya Culkina nebyl dost děsivý. Joe Pesci měl sklony zapomínat na to, že je to rodinný film a měl tendenci nadávat, což způsobilo potřebu častých přetáčení. Macaulay Culkins role jeho Kevina byla napsaná speciálně pro něj po jeho roli ve filmu Strýček Buck. Pizza Hut scéna byla tak populární, že lidé začali objednávat výborné sýr a klobásu pizzy. Rychlé scény, kdy Kevin plánuje obranu domu, byly inspirovány komiksy. Macaulay Culkin si při natáčení zlomil ruku, což bylo třeba zakrývat při natáčení. Scéna, kdy Harry a Marv jsou napadeni bublinami z pračky, byla odstraněna z finální verze filmu. Joe Pesci Zlatý zub je skutečný zlatý zub herce, který nosil během natáčení. John Hurt, otec Kevina, byl původně skeptický ohledně filmu, ale později přiznal, že to byl skvělý projekt. V jedné scéně je možné vidět mikrofon nad hlavami herců, což je chyba, kterou se většina diváků nevšimne. Ryan Reynolds vyjádřil svůj názor, že Sám doma je jeden z jeho oblíbených vánočních filmů. Catherine O'Hara, která hraje Kevinovou matku Kate, později uvedla, že Macaulay Culkin ji po natáčení stále nazýval mámou. Závěrečná scéna s rodinou, která se vrací domů a nachází Kevina, byla natočena na začátku produkce. Macaulay Culkin byl vybrán pro roli Kevina kvůli jeho výkonům ve filmu Strýček Buck, kde také spolupracovali s Johnem Huggesem.
Joe Pesci byl přiměn režisérem nosit zlatý zub, aby vypadal více jako zloděj. Pesci a Stern si během natáčení zranili několik kaskádérů kvůli nehodám, které se staly při scénách pádů. Chris Columbus se inspiroval pro scény s kuličkami na podlaze po sledování filmu Laurel a Hardy. Culkin byl bratr Macaulaya Culkina, hraje ve filmu Kevina McAllistera mladšího bratra Fullera. Scéna s lepící páskou na obličeji Marva, když padá do sklepa, byla velmi obtížná k natočení a vyžadovala několik záběrů. Andělé s špinavými dušemi je ve skutečnosti parodie na film z roku 1938 Andělé s špinavými tvářemi. Macaulay Culkin později uvedl, že se bál, že by ho skutečně nechali doma samotného kvůli jeho roli. John Hurt, otec Kevina, nebyl původně příznivcem svého zapojení do projektu, ale později změnil názor po úspěchu filmu. Pizza Chlapec ve filmu je stejný herec, který hrál Tarzana v Tarzanově z roku 1991. Film má mnoho skrytých velikonočních vajíček, včetně skrytých Mickey Mouse hlav v některých scénách. Chris Columbus původně dostal roli režiséra filmu Vánoční prázdniny, ale rozhodl se pro Sám doma. Taylor O'Hara později znovu spolupracovala s Chrisem Columbusem na filmu Beetlejuice. Joe Pesci byl známý svými nadávkami na place a měl problémy se přizpůsobit natáčení rodinného filmu. Právě chlapci, kteří hráli zloděje, byli v reálném životě přátelé a často si spolu trénovali kaskadérské scény. Culkin s Albert Scream během scén s pavoukem bylo skutečně inspirováno jeho vlastní reakcí na pavouky. Chris Columbus později uvedl, že Macaulay Culkin, který ho činil ideálním pro tuto roli. Skutečná chata použitá pro natáčení domu McAllisterů byla postavena na nahrávacím pozemku v Lindos. Scéna s chladem natáčena v ledové vodě byla skutečnou výzvou kvůli extrémnímu chladu. Culkin často improvizoval během natáčení, což vedlo k mnoha vtipným momentům, které se dostaly do konečné verze filmu. Film inspiroval mnoho pokračování a remakeů, včetně televizních seriálů a videoher. Vánoční scéna s vánočním stromkem byla inspirována reálnými vánočními zážitky režiséra. Macaulay Culkin uvedl, že neustále dostává dotazy od fanoušků na jeho zážitky z natáčení a role Kevina McAllistera. Doufám, že se vám těchto 50 faktů líbilo a chtěl bych vám popřát, aby se vám tyhle Vánoce vydařily a užívejte si svátky s rodinou. Já jdu. Čus.